Kousek, Jirko, pojď. Jsi vybral hůl? Hele, hned proti mu to bylo. Dělej, pojď si vybral hůl a běž jako. Jirko, pojď sedmičku. Jirko, pej vás jenom lepší, to jsou hovna. To jsou hovna, protiváři. Tyčkovat mu to nebudu, ne? Řekli jsme ze země. Ne, říkalo se ze země, Krobíku. Říkalo se ze země včera. Fakt, Krobíku. Řekli jsme, že ti nebudeme radit, Jirko. Jdeš proti mě taky. Co mi zlomíš, že ti zabiju. Bacha! Čo? Půjdeš, jo? Prej to trefil moc do trávy. To bylo druhé, jo? Pičo, Tiger, vole, to hraješ. Kde vápnul, to není u lejnu. Já hraju s ním. Nesmíš mu radit, nesmíš mu radit. Ne, proč ne? Nesmíš mu radit, Cedrico. Ale když to bude, no. Už máme čtyři. Tři? Čtyři. Ale nesmíš mu radit, no. Počkej, tak to teď obracuje co dobla, ty mlčíš tady, ty vlastně jej se. Vidně, vy dva. Rovně. Cedrico, počkej, auto. Dej si dá vápno, Jirko, dej si dá vápno. Jirko, tam si ti zbývá 2 metry. Tak, do vápno jsme řekli. Zastupaj obraz. Ne, obraz. Tak, palec. Palec vám schovat. Ale nesmí ti radit, ty vole, ráj. Tak, ještě blíž. Byla asi kontakt. To je dobrý. Je to vězino! Jo! To je dlouhý, Jirko! To bylo dlouhý! Jindra, svoj! Dlouhý! Dobrej! Dlouhá! Jindra, dobrej!
Počkej, když to šlo od plotu. To povídá. Bylo dlouhý, vole. To bylo dlouhý, to šlo do plotu. Ty vole, to bylo dobrá. Musí opálit 300 metrů, to bylo jako krála. Bylo dlouhý, ne? No, to šlo až do plotu tamhle. Na to, že neví, jak tvá chytnout, ty vole. Nevadí, všechno na poslední míček dáme. Jestli plní zkušení. Poslední míček! Nech si to roztleská, Tyrko, nech si to roztleská. Thank you.